Zdravím všechny příznivce naší Bezruč TV. Celý minulý rok jsme točili pouze reportáže, ale letos to bude jinak. Rozhodli jsme se, že na konci každého měsíce vydáme video, které bude zaměřeno na jednoho učitele, který nám zodpoví pár otázek. Dlouho jsme přemýšleli, kterého učitele zvolit jako prvního. Dnes k nám usedá magistr Martin Raška. Máte rád svou profesi? Co vás v tomto zaměstnání naplňuje? Samozřejmě, že svou práci mám rád, jinak vlastně bych ji ani nedělal. A když to vemu z pozice učitele, tak mě naplňuje to, že po hodině, že jsou žáci spokojení, naplňuje mě to, že vidím, že žáci se něco dozvěděli, že udělali nějaký posun, nějaký progres během té doby, co je učím. A když to vemu z pozice ředitele, tak mi naplňuje to, že ta škola jako celek funguje dobře, že jsou spokojení jak žáci, tak rodiče, tak učitelé. Jakou profesi byste vykonával, kdybyste nepracoval ve školství? Kdybych nepracoval ve školství, z největší pravděpodobnosti bych byl asi fotograf. Já už se dlouho zabývám fotografií, řekněme nějakých 6, 7, 8, 8 let. Bohužel teďka v poslední době na to mám míň a míň času, ale asi bych vlastnil nějaký ateliér, fotografické studio, kde bych se věnoval jednak portrétům a jednak taky přírodní fotografii, kde bych fotil na horách. Co vás dokáže naštvat? Jsou věci, které mě dokážou naštvat. Třeba zrovna minulý týden, kdy se tady snažíme nakupovat nové věci do školy, aby to prostředí pro žáky bylo hezké a tak dále. A minulý týden zrovna někdo se žáků zničil dveře na záchodě chlapeckém, které tady byly instalovány 14 dní předtím. Takže to jsou věci, které mi dokáže naštvat, že jsou mezi námi stále žáci, kteří bojkotují, sabotují a myslí si, že tím na sebe upozorní. Takhle. Kolik máte dětí a kde s rodinou bydlíte? Mám dvě, mám syna Matěje, kterému je 9 let, pak mám starší dceru Karolínu, té je 11 a bydlíme v panelovém domě na Sosně. Umíte vařit? Já opravdu vařím rád, neříkám, že často, ale baví mě kreativně vymýšlet jídla z toho, co prostě je doma, takže kolikrát bez nějakého receptu, jenom tak podle fantazie. Sportujete rád? Sportuju velmi rád, protože jsem tělocvikář, takže už to mám i v popisu práce. Hraju rád florbal, můj nejoblíbenější sport je badminton, zároveň rád plavu, takže sport určitě, pokud k němu mám příležitost, tak určitě si rád zasportuju. Co ještě rád děláte ve svém volném čase? Sleduju různé webináře na YouTube ohledně fotografování, stříhání videa a práce v různých programech a ze všeho nejvíc trávím rád s rodinou, třeba na horách. To mám opravdu rád, když je hezké počasí a můžeme se projít po horách. Jaký jste byl žák? Jaké jste měl známky na základní škole? Známky jsem měl dobré, zpravidla to byly maximálně nějaké dvojky. Na střední škole už se to zhoršilo, tam přibyly potom nějaké trojky z matiky, fyziky. Ale na základní škole jsem se učil dobře. Řekl bych, že jsem byl asi žák aktivní. Kterého učitele či učitelku byste chtěl příště vidět na kávičce? Tak na kávičce bych rád viděl paní učitelku Gerciškevičovou, s kterou v podstatě sousedíme de facto přes sekretariát. No, slyšeli jste to sami. Příště na kávičce z Bezruč TV bude zástupkyně naší školy. Děkujeme za zhlédnutí a brzy na shledanou.